Eva Vavříková opět velmi hladce zvítězila, tak není to už to přeci jenom trošku rutina? Tak není, protože každý mistrovství je jiný a hlavně teďka tady mám Belu, minulý rok jsem měla Syrakuzu, takže to není rutina. Tak v čem letošní mistrovství České republiky pro vás bylo jiné? Bylo to pro mě jiné, protože jsem závody před mistrovstvím se rozhodovala, který kuň pojede na mistrovství Evropy, protože jsem pořád dokonce do poslední chvíle nevěděla, který pojede, takže to pro mě bylo asi nejzásadnější. Co rozhodlo? No, se Syrakuza byl celou sezónu největší formě, ale před závodama těma posledníma byla Bela nejlepší. Já jsem si říkala, že asi pojede Bela, ale nakonec výsledky rozhodly. Mistrovství Evropy doslova klepe za dveře. Jaká bude finální příprava? No, já teďka budu celý týden v Rakousku, protože mám koně v Rakousku, takže budu pořádně trénovat a snad to bude dobrý. V České republice se dá říci, že nemáte úplně příliš rovnocennou konkurenci, tam opravdu je rozdíl třídy. Jaké jsou ambice pro mistrovství Evropy? Tak ambice, nebo spíš vize moje, jsou se míší, nebo jak bych to řekla, protože mám mladého koně a to bude první rok, co s ním budu na mistrovství Evropy a lepší to vím, že umí zajet velmi dobře, takže uvidíme, jak to dopadne. Těch zahraničních zkušeností máte celou řadu. Už jste měla možnost se letos potkat právě s těmi vašimi největšími konkurenty, s kterými se potkáte na mistrovství Evropy? To jsem neměla zatím, ale myslím si, že jsem se setkala s hodně konkurenty, co tam budou. Ale ti největší jako Němci a Holanděni, těma se uvidím až tam. Tak když bychom měli říct nějaké číslo, nějakou cifru, s jakým umístěním budete spokojená na mistrovství Evropy? Já bych byla nejspokojenější, kdybych byla ve finále. Držíme palce. Děkuji moc.